už když jsem vstoupil na ten let, tak se mi vybavily vzpomínky v Jindřichově Hradce, když jsem začínal, a je to úžasný, když vidím ty děti a jak mají ten zápal do toho, a jenom dobře. Well, obviously they love hockey. You can see it. They obviously have a passion for it, and it's really cool to see. Tady ta akce pro ty malé děti je superová, že se to můžou takhle ošahat, můžou vidět, jak to funguje, a to je skvělá akce. Honzíku, jak se ti tady líbí dneska? Dobře. Co tě nejvíc baví? Hokej. Jak tě to tady baví? Baví.